Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Velká Británie se stane od zítra znovu svobodnou a suverénní zemí, v níž si vládnou občané sami sobě. Měli bychom znát pravdu a hlavní důvody, které Brity vedou k odchodu. Přičemž každý důvod by sám o sobě k odchodu stačil. Je to demokracie, svoboda a ekonomika. Brusel potlačuje demokracii, svobodu a poškozuje ekonomiku národních států. To, že Evropská unie je nedemokratická, je hlavní důvod, proč do Evropské unie nemůže vstoupit například Švýcarsko. Protože způsob rozhodování Bruselu přímo odporuje demokratickému systému ve Švýcarsku. Ekonomické škody, které například způsobilo členství v Evropském společenství, vedlo v roce 1985 v Grónsku k referendu o vystoupení a odchodu. Tehdejší ministr hospodářství Grónska Lars Emil Johansen potvrdil, že před 35 lety mnoho ekonomů prorokovalo zemi, že nemůže být ekonomicky tak silná, jako kdyby zůstala plnohodnotným členem evropských struktur. Od roku 1985 ale HDP Grónska kontinuálně roste, až na 2,5 miliardy dolarů, tedy 63,8 miliardy korun, v roce 2014, podle údajů Světové banky. A jak řekl Johansen, to dokazuje, že se tito proroci mýlili. Pochopitelně stále více lidem začíná také vadit omezování osobních svobod, které je dlouholetým trendem v Evropské unii, ať už jde o ekonomické svobody nebo třeba o svobodu projevu a názoru. Jedním z masivně potlačovaných názorů je vlastenectví. Program Bruselu je totiž zrušení národních států, a tak bruselisté ve všech zemích potlačují vlastenecká hnutí, kriminalizují je, dehonestují je a pomlouvají je. V neposlední řadě tady hraje roli také bezpečnost. Evropská unie tím, že láká a přijímá nelegální migranty z Afriky a Asie, přímo ohrožuje občany členských zemí. Zvýšenou kriminalitou, teroristickými útoky, ale také ohrožuje sociální systém, protože pracující Evropané jsou nuceni živit stále více nepracujících migrantů. Až v Londýně začnou v kamnech topit evropskými směrnicemi, neměli bychom jim jen tiše závidět, ale pojďme udělat maximum pro to, aby i naše země byla znovu svobodná. Aby se tak jako v minulosti v Mnichově dnes v Bruselu nerozhodovalo o nás bez nás. Jakkoliv jsme Evropany a Evropu milujeme, tak stále platí, že každá země hájí své zájmy a naše zájmy za nás nikdo cizí nikdy hájit nebude. To musíme dělat v prvé řadě my. Přeji vám všem, ať se vám ve všem daří a mějte krásný víkend.